Tak a máme tady postavení Venuše ve štíru. Venuše je těleso, které se pohybuje naším horoskopem tak rychle, že v jednom znamení pobývá přibližně měsíc. A když se člověk narodí, tak je vždycky důležité, v jakém znamení má Venuši, protože to je postavení Venuše pro celý jeho život a podle toho si dokáže zjistit, proč, jaké vztahy bude prožívat, jaké lásky bude prožívat, co se vlastně v jeho vztazích bude dít. Já jsem to podrobně popsala tady v knize Venuše a láska v našem horoskopu. Mimo to, ale že člověk má postavenou Venuši v nějaké pozici, když se narodí, tak ta Venuše, jak jde během roku, říká se, transituje během roku horoskopem a střídá jednotlivá znamení, tak ona působí na nás všechny během celého roku. A proto, když je v nějakém znamení, tak se vždycky ten vzkaz, který ona z toho znamení vydává, týká nás všech. A co nám tedy Venuše vzkazuje, když se prochází znamením štíra, je, že člověče, prosím tě, vnímej lásku ve všech jejich aspektech. Velká spousta lidí si zaměňuje lásku a sexuální energii. Sexuální energie je fyzická potřeba a láska je duchovní a emoční stav, ve kterém člověk má takové nějaké hlubší pohnutky. Dále vzkazuje Venuše, protože právě v tomto období, kdy se Venuše pohybuje znamením štíra, my všichni nějakým způsobem získáváme nebo prožíváme konfrontační téma láska, sexualita a partnerství. Dále nám Venuše vzkazuje, abychom byli dobrými hospodáři, protože v době, kdy se Venuše nachází ve znamení štíra, tak každý z nás přemýšlí a nebo se nějakým způsobem dostane k tématu, který má něco společného s bankami, hypotékami, úvěry, s tím, jestli máme všechno splaceno nebo někomu dlužíme, nebo uvažujeme o nějakých investicích. Když se pohybuje Venuše ve znamení štíra, tak Venuše nám vzkazuje, jaký máš vztah se svými dětmi, máš v pořádku vztahy se svými dětmi, jestliže je něco v oblasti, životní oblasti ty a rodič v nepořádku, ať už děti máš či nemáš, tak si na tom pěkně zpracuj. Venuše ve znamení štíra přináší silné vize, silné touhy a vzkazuje nám, že žijeme jen jednou a máme si své touhy plnit. Více o Venuši ve štíru se dočtete zde v této knize a my se teď posuneme k další poloze a to, když se Venuše posune do jiného znamení. Takže jestli máte zájem o tuto knihu, tak si ji můžete objednat přes www.astrobohačova.cz na levé straně e-shop knižní novinky. Takže ahoj!